Čus lidi, zdraví vás Krem, tady s Dagerem a s Topkou. Čus. A budem natáčet něco, no prostě budeme natáčet server, na kterém hrajeme. Popisku videa bude stránka tohoto serveru. A jinak server se jmenuje Minecraftík. Takže se podívat. No, Topka vlasy tam, že jo. Nemají místo. Tady to vidíte. Výchovat to nejde. Jsou tady monej. Tamhle jsou admini. Tamhle je Malco, tamhle hlavní admin. Jo, hlavní admin je Ranger SK. A normální admin je Quality Player. Jump. Tamhle to vlastně vidíte. To je OP Helper, tady to je Quality Player, tohle nevím. Tohle je ne Ranger SK, tohle je Quality Player. A tam to nevím. A tady jsem já. Enderman, no. Tak. Tady je monstrum. Aha, Creeper. A teď se jdem podívat, tady nějaký čokl. A tu warpy. A jdem se podívat tamhle. Tamhle to je epická stavba. A jde se do ní tudy. A nebo i přes moře. Jo no. Klidně. Jestli se vám bude chtít. Já jdu hořejškem. Aha, má tam je voda. Tak ne, no. Pek. Otevři mi ty žaludé. Jo a jinak jsou tu VIPčka. Za 50 na stránce. Já jsem VIPčka, jak vidíte. A Dagger taky. Epická stavba. Tamhle je přišpendlený Ježíš. Víš já. No jasný. O, co to tu je za městečko? Jsem ještě neviděl. A jinak tu je i, že můžete bojovat mezi sebou, to je Warp, PvP. Jo, a Ranger se o ten server stará docela dobře. Jo. Já natáčím, takže mě se to načítá blbě, no. Tak, jak vidíte, já tu mám věci. Já ne, To si vypadá. Rozházaný, protože jsem se zase vyplákal, jsem neskočil do fontány. Tak kdo skáče první? Sakra. Já mám lag, já Počkej na mě. Dagger se roz... Tak to bolelo. Já se netrefil, já mám pomalou rychlost. Ty máš i pomalou Já měl rychlost baťu. vnímání. A kým se Jo, rozprost? hej, zmizely tě půlka věcí, jak bouchnul ten creeper. Topka. Ne. Já už sebe žádný věci nemám. A když tak nás navštívte na našem Facebooku, jmenuje se to Crime Dagger 31. Ty vole! No prostě to je. A jo, moje věci. Jak mám na kůře. Tohle je PvP. No. Nechte mě. Oni jsou rozházený všude ty věci. A teď se přemístíme. VIPčka můžou mít i kreativ, když se portnou warp. A kdo není VIP, tak se tam může jenom dívat. Nemůže stavět nic, jenom se dívá. Honí mě zlý. Hop. Si přečtem pravidla. Čekaj, chvilku, já tam je Takže
Do ničení se počítá griefing, voda a jiné. Ničení rovná se ban, vítej v kreativním světě. Nespavnuj moby ani zmiz, příšery. Bez odebrání práv pro vstup do kreativu. No a tady. Nestavte budovy na vedle sebe minimálně 5 bloků. Chcete-li zde stavět, musíte splnit tyto 2 body. Musíte být VIP, musíte používat. Musíte požádat admina. A to je Ranger SK. A teď se podíváme. No, naši stavbu ani nebudeme ukazovat. A proč ne? Zastavit Dager. Tak. Já jo. No, jasný. Takže, tohle je Happy, to je ETC a VIP. Tady to je Fiangr. Neukazujeme prosím stávat, co jo. A tohle je Franky, to je OP Helper. Franky. Tohle už nevím, kdo je. Topka. Hej, Topka, netlem se. Nás. No prostě, Ju. jak vidíte, tak já tu můžu bořit. A nebo to. Ukázku zbořit, že nemůže. No jak vidíte, nemůže bořit. Protože není VIP. A teď se přemístíme do druhého města, to je Varne City. A jinak VIPčka se můžou proměňovat lomeno MD, buď to na krávu, na prase, anebo na vlka. A admini tu spořádají hodně eventů. No hodně A event. jak vidíte, je tu docela dost lidí, natáčíme 19:40, teda 19:24, takže nic. Jak vidíte, 16:50. Docela Může tady bývat i 50. 23 až třeba 26. Vo? Tak jich je tady vám dost. ukážu To je náš divný. bývalý barák. Bejvalej. Tohle, Tohle. Jen to pojďme zavřít. Já tam byl naposled. Jasný. ne, já. No a teď se přemístíme Aha, kdy jsi tam byl? spavan. Spavn. Zákaz je stavění TNTček, stejnak to ani nejde. Jo, tady máte nějaký pravidla, warpy, shopy, warp, login. Jak se přihlásíte? Register, no nějaký heslo. A pak normálně login a heslo, který jste si vybrali, no. Prostě je to všech facet. No, a tenhle server doporučuju, je fakt dobrý. Tady. Víme. Tady. No, Si můžete pronajmout za 10 000, myslím, reklamu na svůj shop prostě. aha. A jsou tady i money, jsou peníze. Jo, a je tu, když přijde admin, tak ho můžete požádat, jestli vám nespraví nějakou enchantovanou věc za 5000. Jo, to je varpkovář. A jak vyděláváte, je třeba si vezmete nějaký suroviny do ruce a dáte sell hand. A vám to dá, já jsem prodal ty sazenice a dala mi to $40. A takhle, a nejlíp se... Nejprodanější jsou tady asi No, mostouny. mostouny jsou dobrý prodat. Jsou to nejlepší. To můžeme ukázat náš barák. Ne, já dám home. Tak, to je náš barák. To je obývák.
No a tam to je kuchyň, pokoj. A když chcete, Hopka, nech toho. A když chcete, se jde na nějaký varpy, tak dáte var 1 až 30. 1 až 30 creeper. takže třeba 5. Takže se vám objeví varpy. No, tady to je naše farmička, no. To je naše Máme mopka. to nahoře. Jdeme. Dáme to nahoře. No, co tam je? Jsme si postavili jen tak. Zabavu. Aha. A pak mě to možná kopne. Máme ještě farmář sugar. Farmář sugar. Tam jsem teďka vylez já. Co bychom ještě ukázali? Máš tě. Wow. Ale ne tady. Na serveru. To už A všechno. pak můžete var. Help. A tady Jo. máte Co to bylo? help V, help P, help K. No a tak dále. Je tam prostě pro rezidenci a pro VIP, může všechno dělat VIP. No. Může si dát, když dá nějaký blok a dá had, tak si ho dá na hlavu. Já si to zrovna nemám žádný blok. Tak počkej. Kým si dal blok? VIP může zakládat varpy. No to vybírá. A obchody. Třeba sklo. Takhle. No tak už bychom to ukončili. To je všechno. A Čus za chvilku se můžete těšit na další díly něčeho, no. díl. Tak čus.